řádku not a kolik nad linkou být smí. Kolik je dětských úst, co zamkneš pralínkou, když ví. A proč je táto v abecedě před LK? A řekni táto, ale vážně byla popelka. Proč si dívky rády hrajou na velký a pak pláčou jako malý popelky. Popel krásy, hrášek touhy není lék. Přitom schází jeden pouhý oříšek. Kolik je písku na poušti a kolik pouští vede cest. Když éroze mi opouští, co všechno sebou musí nést. Může se táto malý změnit na velký. A řekni táto, jsou dnes ještě popelky. Je to krásný hrát si věčně s otázkou.